Čau! No, takže zrovna teďka jsem udělal další video. Pokud tady to video vydávám, nevím kolikátýho je, jestli dneska tady to video vydám, den, kdy jsem vydal, je ještě jedno video, tak možná ještě bude třetí, jelikož nemám co dělat ten celý den. Připravil jsem si Chubby Bunny Challenge. Určitě vy to už znáte od různých youtuberů, dělal to Hogi. Já si zrovna nevzpomínám. Hogi a takovýhle youtubeři hodně známý, no, tak se vrhneme rovnou na to. Takže jdeme na to. Chubby Bunny. Další. Chubby Bunny. Taková baberka. Že je jako docela velký, jo. Když to mám třeba oproti mému uchu, to je tak 2 centimetry. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Vidíte to? Chubby Bunny. Ok, já si nemůžu, čau. Už nemůžu. Už nemůžu. Ty vole. No, tak to moc nevyšlo. Já se toho upřímně bojím. To nevyšlo. Tak co by se vám mohlo ukázat, aby to nebylo krátký, jenom 3 minuty a 20 sekund. Ukážu vám sluchátka, který používám. Dneska ráno jsem si četl. Jo, můžu se jít podívat na YouTube. Používal jsem tady ty sluchátka. Já vám to ukážu takhle. Takovýhle krásný zelený, ale docela mě zklamalo. Jako je to od značky Senkor. Ne, tady, ježiš, já vám to ukazuju tak trochu blbě. Senkor, koupil jsem je v Lidlu, takže nejsou vůbec kvalitní, je to totální sračka. Normálně, já jsem si je nasadila, takhle, a pořád mi takhle vypadávaly. A já úplně jsem zuřil, tak jsem se úplně takhle narval do uší a potom jsem zjistil, že jsem to neměl dělat, protože mě to strašně pálilo. No ale to už mi potom máma vrátila moje sluchátka, který
používám nejčastěji. Nevím, jestli vidíte krásně tu barvu, ale je to... Jo. Měl by se to vidět. Jak vidíte, tak je to taková modrá. Ta kamera docela zlobí. Vy to jako vidíte takhle, modrý. Ono je to takový do zelená, ono je to zelený, ale moc to asi není vidět, no. Používám je často, jsou takový dobrý, moc bych nedoporučoval jako si je. Moc je neberte, když jdete někam v zimě do města. To zase ne, ale jako nejsou špatný, když jedete třeba ve vlaku, v autobusu. Když se nudím, jako tak je používám hodně, si na mobil pustím písničku Alan Walker. Už si nepamatuju, ale občas si pustím i od Avicii Levels písničku se jmenuje od Avicii, to jsem vlastně říkal, už to říkám po třetí. No, tak já myslím, že už zase budeme moct ukončit tady to video, už zase je to 6 minut 35, no, což je geniální čas. Nepiju džus, ale Fantu, jinak bych tam neměl bublinky. No, ve čtvrtek bylo vízo, dneska je neděle. Pokud jsem tady to video vydal v neděli, pokud ho vydám v neděli, tak je to dneska, jo. Takže doufám, že jste měli dobrý vízo. Kdyby se vám chtělo, tak mi můžete do komentářů dolů pod videem napsat, jaký jste měli vízo. Já vám řeknu teda svoje. Vydržte tu chvíli. Už si to beru. Tak. My jsme slovičky, kdyby něco a my 10 chodím do 3. třídy. Tady to mám. Jsme slovičky. Jo, kdyby něco to černý, to nejsou černý puntíky, jo. To je jako, mělo být myšlený jako to počítadlo, jak se tam dělat s kličkama. Takže, já vám to tady ukážu. Jo, tak jo. A jdu říkat, takže chování 1, český jazyk a literatura mám za 2, to jsem celé já. Další anglický jazyk mám 1, prvouku mám 1, matematiku mám 2, to jsem já, 5minutovky mi prostě nešly. Hudební výchova mám na 1, počkat, hudební výchova. To jsme skoro vůbec neměli, to jsme měli tak 2x, 3x, ty vado. Výtvarná výchova je 1, tak pracovní činnosti mám 1, tělesná výchova je taky 1, omluvené 10 hodin, 0 neomluvených. Dne 28. ledna 2016, to ví každý. Co to máme další? Číslo třídního výkazu, to je 18, to nepotřebujeme. Třída 3. D. To by se vám vlastně mohlo říct. No jo, no už děláme přes čas, takže já doufám, že se vám tady to video líbilo.
Pokud jo, dejte like, pokud nemáte odběr, tak mi ho dejte. Do komentářů mi napište, jak jste měli vízo. A zatím čau.